Dobrý den, dámy a pánové, já se jmenuji Jan Krčmář, jsem z aplikace Smart Emailing, kde mám na starosti pomáhání klientů primárně s tím, jak vytěžit jejich data a využít je pro nějakou chytrou marketingovou automatizaci. A dneska tady budeme mít takový speciální blok, který bude trvat jednu hodinu, bude rozdělený do dvou částí a společným tématem těch dvou částí, ačkoliv půjde o různé biznisové segmenty s velkým jako rozdílem, tak společným jmenovatelem těch dvou částí bude digitalizace. V té první části se budeme bavit o digitalizaci médií a mediálního biznisu a pak v druhé části po krátké přestávce se budeme bavit o digitalizaci cestovního ruchu a segmentu travel. Díky moc všem, že jste sem přišli, jste se udělali čas v tomhle nabitém programu si to poslechnout a já tady vítám pana Dušana Gajdoštíka, experta na média a marketing z Czech News Center. Dobré dopoledne. Tak, my se na to s dovolením posadíme a pustíme se do debaty o digitalizaci médií. Já bych tady rád na začátek promítnul pár tezí, a ještě si k tomu možná vemu to ukazovátko, abych mohl překlikávat prezentaci. Tak, a uvedu tady pár tezí, kterými se do té debaty dostaneme. Tak za prvé, Czech News Center patří mezi jedny z největších mediálních domů v České republice. Měsíčně oslovuje až 7,5 milionu lidí prostřednictvím značek jako Blesk, Deník Sport, Reflex a spousty dalších brandů. A stejně tak jako spousta dalších mediálních domů, nejen v České republice, ale i v zahraničí, tak řeší několik aktuálních výzev. Jednak prochází rozsáhlou digitální transformací, což si za chvíli popíšeme víc dopodrobná. Řeší, jakým způsobem si tím, jak se mění očekávání zákazníků a technologické možnosti, tak jak naplňovat vlastně tu mediální potřebu pro své čtenáře. Do toho řeší problematiku monetizace obsahu, což je taky velké téma, o kterém se budeme bavit. A do toho všeho ještě vstupuje AI, které určitě ty média taky nějakým způsobem ovlivní. Tak Dušané, jestli vás můžu poprosit, pojďme se podívat na to, co vlastně znamená digitalizace médií, co to vlastně obnáší v kontextu médií. No, já se budu snažit být teda co nejstručnější a vidím tam dvě základní roviny. První rovina je možná ta jednodušší, když jednoduchá samozřejmě vůbec jako není, a to je ta technologická transformace. My v podstatě jako permanentně doháníme nějaký technický dluh. Myslím si, že se to netýká jenom mediálních domů, samozřejmě jako i velké technologické firmy řeší technologický dluh, ale konkrétně u nás je to tak, že my musíme vlastně postavit jako úplně kompletně nový tech stack pro tu digitální redakci a pro toho uživatele. Jo, od vlastně frontendů, webů, mobile first, přes reklamní systém, CMS-ko vlastně pro ty redakce, který bude vlastně opravdu jako použitelný pro tu distribuci obsahu v digitální době, znamená nejenom pro ty weby, DMPčko a tak dále, všechno vlastně jako co s tím souvisí. Takže to je jakoby jedno téma. Druhý téma je vlastně nějaký jako organizačně mentální změna v rámci jako výroby, vytváření toho obsahu. Já to vidím jako takhle osobně, ale myslím si, že jako je to jako realita, že vlastně jako ve výrobě toho obsahu vidíte, že i dochází jako k obrovské jako fragmentaci, ale abych to jako zjednodušil, tak historicky vlastně fungovaly velké redakce, velké newsroomy. Dneska vlastně jako je ten fokus hodně na obsah, který je vyráběný pro konkrétní publikum, který se musí jako rychle otestovat, rychle zjistit, jestli funguje, a buď to v tom pokračovat, nebo to prostě jako zabít. A to vlastně jako vyžaduje nějaký jako, abych řekl, jako malý úderný jednotky a vlastně vytváření těch jako influencerů jako v rámci těch redakcí, jo, se vším vlastně, co to obnáší. Jo. Takže dřív jako velký newsroom, dneska vlastně jako osobnost toho tvůrce, který je influencerem jako v rámci těch brandů té redakce, ale i se svým vlastně jako osobním brandem. Mm-hmm.
Super, díky moc. K těm influencerům se určitě ještě dostaneme, protože to je téma, který si myslím, že v tom ideálním světě teďka se dá pojmout ještě úplně zvlášť. A mě napadá k té redakci, já si pořád tu redakci představuju jako takovýto dynamický velký prostředí, velký open space, kde prostě lítají vzduchem papíry a zvoní telefony a tak. Takže takhle už to nevypadá. Otázka je teda, jestli to takhle někdy vypadalo, možná je to nějaká moje jako romantická představa, ale asi záleží jako u jakého konkrétního obsahu. Prostě co se týká jako zpravodajství, tak vždycky někdo v terénu, dneska samozřejmě rešerše jako probíhají více jako na internetu, je nějaký analytický oddělení, jsou samozřejmě nějaké jako redakční porady, ale myslím si, že jako skutečně dochází jako k větší fragmentaci, no, že prostě jsou jako publika, specialisti, kteří se soustředí na nějaké jako témata a ty vlastně jako řešejí. Tak. Jo, super, děkuju. Takže kdybych to nějak shrnul, tak ta digitální transformace probíhá jednak jako technologicky v tom baráku a i obsahově z pohledu těch redakcí a z pohledu toho, jaký množství vlastně vůbec jako formátů ty redakce dneska jsou schopný obsloužit a jaký typ obsahu jsou schopný produkovat. Přesně tak. Já tady ukážu jedny čísla, který jsem si tady připravil, který mě zaujaly. Tohle to je graf. Týká se teda amerického trhu, takže není to vyloženě jako evropská záležitost, ale myslím si, že trendově, že to bude odpovídat tomu, co prožíváme a co se děje i u nás na mediálním trhu. Ta světlejší modrá křivka, která vede od toho levého spodního rohu, to jsou digitální média a jejich růst od roku 2011. A ta tmavá je úpadek takzvaně tradičních médií, to znamená print, tradiční televize a vlastně její vývoj. Je vidět, že se zhruba, aspoň v té Americe, potkali někde na přelomu 2017-2018 těchto dvou let, takže se jako potkali tady ty dvě křivky. Ale je naprosto jasný, že ten digitální svět i v médiích bude totálně dominovat. S tím souvisí i boj o nějakou pozornost v tom digitálním světě, protože když člověk přijde do trafiky, tak boj o pozornost toho potenciálního čtenáře spočívá v tom, že lepší titulek a hezčí fotka v podstatě vyhrává a bojujete tam jenom s tou svojí konkurencí. Když to na tom webu nebojujete jenom se svojí konkurencí, ale i s dalšími aplikacemi, s dalšími nástroji, se sociálními sítěmi a tak. Jak si můžou do budoucna teda média uzurpovat ten svůj prostor v tom digitálním roztříštěném světě? S cílením, s tím, jak máte identifikovanýho uživatele, když jako na vás navážu, s čím ještě jako bojujete nebo co jako řešíte. Mě ještě teda nedá tady okomentovat ten pík jako za covidu, ono to bude vidět i jako v dalších, na nějakých jako dalších grafech. Ale možná je to i o interpretaci jako toho celku. Jo? Prostě ono je to tak, že čas strávený jako s informacemi vlastně pořád jako roste. Jo? A je to o těch kanálech, kterými jsou ty informace konzumovány. Myslím si, že v rámci jako mediálních domů nebo jako tradičních médií je to skutečně jako o té diverzifikaci a o využití vlastně všech těch kanálů k distribuci obsahu. Myslím si, že skutečně pořád jako platí jako ta teze, že obsah je král, že je potřeba vlastně vyrábět kvalitní obsah, relevantní pro to publikum, pro který ho vyrábím a distribuovat ho prostě tam, kde to publikum je. Jo, mladý publikum prostě na TikToku, takže je prostě potřeba, když chci oslovit mladý publikum, aby sem obsah i jako mediální dům vlastně jako distribuoval na TikToku a monetizoval ho tam samozřejmě. Jo, takže jako když mluvím jako o té diverzifikaci, tak je to o tom, že mám teda jako print, ze kterého my třeba pořád máme vlastně tu dominantní část jako příjmu vlastně z distribuce jako tisku na stáncích. Je to paradoxní, ale je to tak. Myslím, že to je jako mezi 500 000 000 a 1 000 000. Ale potom je to samozřejmě jako klasický web, který prostě tady v tom prostředí už asi jako neporoste. Máme tady ještě vlastně jako specifikum vlastně jako Seznamu a Seznam feedu se všema jako výhodama, nevýhodama. Pak jsou tady vlastně jako další kanály, jako je e-mailing, že jo, který vlastně jako obstaráváte vy, jako je Spotify, podcasty, vlastně audio celý vlastně jako audiotrh. A pak samozřejmě sociální sítě, který z mýho pohledu je potřeba vlastně jako využít jako ten prostředek, jo, k distribuci obsahu, ale samozřejmě i k monetizaci. Mně se hrozně líbí, že samozřejmě má to ten technický background a nějaké možnosti, na kterých se co by média můžete prezentovat a uzurpovat si tam tu pozornost čtenářů, ale líbí se mi, že na prvním místě kladete ten obsah.
že říkáte obsah je král, že z toho působíte na mě tak, jako že to novinářské řemeslo a ta poctivá obsahová práce, že je v tom vlastně jako pořádný důležitější. No tak to je ta konkurenční výhoda, kterou my máme vlastně oproti jako globálním platformám, že vlastně jako ten obsah vyrábíme, známe to prostředí a je tam samozřejmě zatím potom i nějaká vlastně jako novinářská práce, která má prostě nějaký jako pravidla a to se myslím jako nezmění. Mm-hmm. No. Chtěl jste ještě nějak okomentovat ten graf, co se teda dělo v tom covidovém roce, protože je tam zajímavý to, že ta tradiční média vlastně v tom covidu tak nepadla. Ne, tak já si myslím, že to je jako celkem jako jasný, prostě za covidu byli lidi zavřený doma, nekupovali prostě na stáncích, protože nemohli chodit ven a konzumovali prostě jako digitální média, protože prostě byli doma, to je jako celý. Mě právě zaujalo, že ten pád těch tradičních jako nebyl v tom covidu, že se tam jakoby zbrzdil. Jo, ale tak ono možná jako je potřeba se na to dívat taky tak, že to jsou tradiční média, jo, že to asi není jenom jako print, ale bude to asi televize, jo, terestriálně prostě vysílaná, no, tak. Když mluvíte o těch novinářích a o těch silných mediálních osobnostech, tak mě napadá, a tím se dostávám k těm influencerům, že pro média a pro nějaký váš dosah jsou influenceri, nebo já nemám rád to slovo, tak říkejme jim prostě individuality s vysokým dosahem onlineovým, tak že jsou jako nezbytnou částí těch redakcí nebo prostě toho obsahu a toho týmu vašeho. Jak je to? Je lepší si ty influencery v tom velkém mediálním domě, kde máte ten výtlak a prostě ten velký dosah, si je tam vychovávat sami, anebo se je snažit příklad TMBK v Seznam zprávách, tak se jako stahovat z toho influencerského trhu, jo. Jsem to zase řekl, ty lidi. No, já si myslím, že to je jako i, jo, že vlastně je potřeba vlastně jako ty jako pravidla vlastně fungování trošku jako později nebo přizpůsobit vlastně tý jako nový realitě. Určitě je to o tom vlastně jako ty osobní brandy jako stavět přímo v té redakci a samozřejmě se snažit je jako udržet. Myslím si, že to je potom jako nějaký jako férový dohodě a jako rozdělení se vlastně o ty příjmy vlastně třeba jako nějakých jako komerčních spoluprací jako na sítích a podobně, tak jak prostě to funguje jako v influencer marketingu. A určitě je to i o identifikaci vlastně jako těch trendů jako na trhu. No, v našem případě třeba máme prostě jako dvě média pro mladý lidi, který vznikly opravdu jako v těch komunitách. Ty média vlastně jako rostou a skutečně už vlastně fungují tím způsobem, že ti tvůrci jsou zároveň vlastně influencery. Mm-hmm. No. Dokážu si představit, že konzervativní novinář při vyslovení slova influencer nebo při zadání a možná školení toho člověka, jako pracují tak, aby si se stal influencerem v digitálním světě, že to možná nemusí být úplně jako věc, kterou jako na první dobrou budou chtít. Je to těžké ty novináře jako naučit v tomhle tom? Nebo to? No, tak asi je to zase prostě jako konkrétní člověk, jako od konkrétního člověka. Samozřejmě bude jako těžký asi nějakého jako staršího komentátora prostě nutit do něčeho, čemu nerozumí a co jako dělat nechce, ale zároveň jako, když se jako vrátím k tomu jako terminusu influencer, tak jako influencery byli vlastně jako novináři a komentátoři prostě už jako za raných časů jako masmédií, jo. Takže myslím si, že to je jenom o tom, že se vlastně jako změnily skutečně ty distribuční kanály a způsob vlastně jako monetizace. Pak mě napadá, že ještě když se podaří takovouhle osobnost vybudovat v tom mediálním světě nebo v tom vašem mediálním domě, takže musí být pak jako těžký, když ten člověk zjistí, že má velký dosah a že případně může se pohnout a pracovat na volné noze. Takže ta motivace udržet ho v tom mediálním domě, že může to být taky jako určitá výzva. Určitě. Myslím si, že to je ale o tom, jako o té jako otevřené diskuzi a o tom, jako postavit prostě ten jako model tak, aby ten jako konkrétní jako člověk prostě měl tu motivaci tam jako zůstat. I když samozřejmě jako nikomu jako bránit nemůžete a jako generační obměny jako redakcí prostě fungovaly jako historicky, jo, prostě v reflexu jako v 90. letech jako vznikla celá řada prostě dneska jako mediálně známých osobností. Jaroslav Kmenta tam vedl
vlastně jako zpravodajství, že jo, Miloš Čermák tam fungoval dlouho, dneska vlastně stand-upuje s Luďkem Staňkem, který tam vlastně fungoval taky, jo, v těch 90. letech, takže aha. Jako to, já si myslím, že je to i o tom, že vždycky prostě médium má nějakou koncepci kreativní a jako třeba za nějakou dobu se vyčerpá, je potřeba vlastně jako to provést nějakou změnou, protože samozřejmě jako to publikum jako taky stárne, taky roste a jako buď to prostě teda stárnu, rostu s ním, nebo chci nabrat nějaký jako nový publikum, takže je to potom jako o celkový strategii, jo, taky ono to s tím jako souvisí trošku. Mm-hmm. Pojďme se podívat na problematiku monetizace médií. Máme další graf, který zobrazuje růst revenue globálně v bilionech dolarů celého segmentu entertainment and media. To znamená, netýká se pouze médií, ale média jsou v tomhle tom zastoupená. A je vidět, že celý tenhle ten segment jako stále roste i v tom forecastu je naznačený to, že ten růst bude v následujících letech přetrvávat, ačkoliv teda se rychlost toho růstu má zpomalovat. To, co mě k tomu napadá, evidentně, a je to jasný, se v tomhle tom segmentu točí obrovský balíky peněz, a jakým způsobem, právě tím se dostávám k té monetizaci, si z tohohle balíku peněz můžou média ukrojit tu největší část těmi prostředky. Jo, tak monetizace tradičních médií vlastně jako probíhala jako dvěma způsoby, buď to se za ten obsah platilo někde na stáncích, nebo v rámci prostě třeba satelitních televizí, za to, že jsem si zaplatil prostě nějaký balík jako programu, anebo prostřednictvím inzerce, jo, nejma jako formátama. To si myslím, že jako platí pořád, jenom se vlastně jako změní zase ty kanály a ten jako způsob. Myslím si, že jako pro ty tradiční mediální domy, kdybych měl být jako konkrétní, tak je to o diverzifikaci těch příjmů. Jo? To znamená, já nemůžu stát jenom na těchto dvou nohách, ale musím těch nohou postavit vlastně jako víc. Myslím si, že jako velká část jako mediálních domů například pořádá nějaký eventy, velká část mediálních domů vlastní nebo provozuje nějaký transakční služby, CNCčku spíš jako míň, ale myslím si, že to je jako směr, který jako je potřeba nějakým způsobem jako rozvíjet, ale jak lokálně, tak globálně prostě jsou mediální domy, které mají jako obrovský příjmy z Classified, v Nordic jako a v tom Ladet nebo Sanoma. Ono to vlastně vzniklo ještě jako historicky, když v novinách byla řádková inzerce, tak se to potom překlopilo do internetových katalogů. Tady v Čechách si vlastně jako ten digitál v tomhle tom obhospodařil Seznam, jo, to znamená Seznam vlastně jako má ty největší, no, většinu těch největších jako classified segmentů. Pardon, můžeme si jenom vysvětlit to slovíčko classified? No, to jsou prostě katalogy, katalogové služby, jo, když se bavíme jako S-Reality, S-Auto, S-Bazar prostě a tak dále. Případně ta srovnávače, Heureka, taky classified. Vy jste říkal, že teda každý ten mediální dům si potřebuje vystavit nějakou tu novou nohu. Můžete říct, co je pro Czech News Center třeba teďka nějaká ta nová noha, kterou budete? No. Potom je to určitě jako monetizace, vlastně různá monetizace toho obsahu, to znamená nejenom vlastně prostřednictvím těch stánků nebo jako klasický třeba displejový inzerce, ale je tam je prostě jako velký prostor jako speciální spolupráce, agenturní služby, monetizace vlastně obsahu jako na síti, jo, to 100% všechno jsou jako peníze, způsob vlastně té monetizace, tak jak to vlastně dělají ty influencři, jo, na sítích. Myslím si, že jako ty sítě můžou vlastně být jako cestou, jak se dostat jako k dalším novým penězům, nebo vlastně jak tím zalepit třeba jako pokles toho prodeje bankovýho. Mm-hmm. Jo. A zase vracíme se tím na ten začátek, musíme si představovat tu redakci jako to multiformátové těleso, to znamená tu peníze ze Spotify a z těch platform. Rozhodně ano, a myslím si, že by k tomu měli vlastně zpět i ty tvůrci a i ten textek vlastně, který je jako zatím, tak by měl tohle co těm tvůrcům umožňovat. To znamená, jako tvůrce prostě je člověk, který 24/7 umí vyrábět obsah, umí natočit vertikální video, umí si ho prostě nechat otitulkovat a v kanvě nebo prostě v tom jako CMSku
připravit jako vhodné posty na sociální sítě s různýma titulkama od AB testovat to samozřejmě za pomocí jako nějakého jako ansámblu zatím potom už. A to mě, to, k tomu mě napadá, pardon, jenom jedna věc. Když k vám chodí čerství absolventi různých publicistických oborů, je tohle to, co ty novináře už jako standardně učíme, nebo se je to pak musíte naučit sami v tom mediálním domě, tím zázemím, s tou technikou? Jo, no myslím si, že ty lidi už jako takhle fungujou jako hrozně přirozeně, ty mladí. Mm-hmm. Jo, že vlastně pro ně je to, já myslím, že to ani nepotřebují jako studovat vlastně jako na těch školách, že tam dostanou jako ten jako teoretický jako background, ale že vlastně oni s tím jako umí prostě jako zacházet jako od malička. Jasně. No. A má to nějaký jako formální nároky a tak, ale to, no, jasně, to pak tou praxí jako no, dohladí, že jo? K té monetizaci. Mě, jako pro mě je zajímavý to, že těch zdrojů je vlastně mnohem víc, než bych si představoval, když se podívám na titulní stránku třeba Blesku. Mm-hmm. Jo? Moje zkušenost je taková, nebo přijde mi, že když navštěvuju česká média, takže mě jako hodně cpou tu, ať si koupím ten prémiový obsah. Že se snaží na to jít přes tu monetizaci toho obsahu. A přijde mi, že teda možná ta snaha prodat monetizovaný obsah je až moc silná na to, kolik dalších příjmů tam může být. Jak se na to podíváte? No, myslím si, že uživatelé jsou ochotni prostě platit jako za kvalitní, relevantní obsah. Jo. A že je potřeba toho samozřejmě využít. Nemyslím si, že paywall jako v digitálu je spása prostě jako mediálních domů. Jo. Myslím si, že prostě je to nějaká část, která může vlastně mezi 10-20% jako celkový objemu těch příjmů toho baráku takhle vlastně jako přispět k tomu a musíte to dělat chytře, musíte prostě pracovat s datama samozřejmě, mít jako přihlášenýho uživatele, vědět vlastně jako co tomu uživateli máte distribuovat za obsah a vlastně to jako hýčkat trošku. No. Tady jsem představil další graf, který mě zaujal, ten ukazuje porovnává různé země a vývoj toho, jak lidé jsou zvyklí si platit za obsah, jakoby novinový obsah. Co mě teda velmi zaujalo, je ta dominance skandinávských zemí, Norska a Švédska. Tam Norsko se přibližovalo až, nebo překonávalo až 40% hranici. Česká republika v tomhletom grafu zakomponovaná není, ale našel jsem jiný průzkum od Media Guru, který říkal, že v roce 2020 ten podíl lidí, kteří jsou zvyklí si platit za obsah, je 7%. Mm-hmm. To znamená, že jsme jako pod všemi těmi zeměmi, které tady vidíme v tom srovnání. Jak si to vysvětlujete? Rychlý komentář. Má to dvě roviny. Jednak prostě ty skandinávské země, Švýcarsko, já jsem to studoval, jo, komparaci prostě politických a mediálních systémů, takže je tam jako vidět velmi dobře, jako že ty společnosti prostě jsou nějakým způsobem jako vyzrálí. My jsme pořád jako vlastně společnost jako 30 let po revoluci komunistický vlastně ty média jako nějakým způsobem se tady pořád jako rozvíjejí a ta společnost se tady samozřejmě jako rozvíjí. Takže to je jakoby jedna rovina. Druhá rovina, že si myslím, že tady v České republice byl hodně vlastně takový ten jako důraz na ten internet jako zadarmo. V tom určitě jako hraje roli prostě Seznam, specifikum vlastně toho našeho trhu. Jo. Prostě to, že Seznam tady dokázal vlastně jako tu dominanci si udržet i oproti jako Google, je opravdu jako unikátní. No. Mimo Severní Koreji a Ruska. Mimo Koreji, a Ruska a Číny, no. Jo. Myslím, že tak bylo minimálně historicky. No, takže tak. Minimálně nám ten těch 7%, ono to dneska bude asi víc, ale minimálně nám to ukazuje, že je kam růst v monetizaci toho obsahu. No určitě, 100% nám je jako příležitost, pracujeme na tom. Jasně. Aby jsme se nebavili jenom o výzvách a toho, jako o tom, čemu čelíte, tak ta digitální doba vám jako médiím dává určitě spoustu možností třeba poznat svého čtenáře. Vy víte, na co ty lidi klikají, co je zajímá, jak dlouhý čas tráví s těmi vašimi médii. Určitě je to hrozně jako důležitá část jako tý digitální transformace. Jsou data. U nás vlastně jako vzniklo oddělení BI, který vlastně tomu dalo nějakou strukturu. Dneska vlastně jako všechny redakce, všichni vlastně jako
redaktoři, ale samozřejmě i jako finance, prostě v obchod, tak pracuje vlastně s nějakými jako vizualizovanýma datama standardizovaně. Dokonce máme startup Car Data Company, kam vlastně jako odešla část toho BI týmu a staví produkt, který bude škálovatelný vlastně od malých po velké společnosti a vlastně bude live jakoby analyzovat obsah, kvalitu obsahu, performance obsahu, doporučovat, co s tím obsahem vlastně jako dělat dál, takže jako by to zajímalo, tak se podívejte, má to web, vlastní produkt se staví, velmi zajímavý. A určitě ty data prostě jsou jako hodně moc důležitá jako součást. Důležité je potom jako přihlášený uživatel, to je další věc vlastně jako kterou stavíme, kterou vlastně jako má každý ten svůj vesmír jako Google, Facebook, seznam už nějakým způsobem jako hotovou, tak aby jsme vlastně byli připraveni jako na cookie-less realitu. Můžeme si tady to jenom probrat trošku podrobněji, protože ano. To si myslím, jako, to se netýká jenom médií, ale týká se to i e-commerce a vlastně všech digitálních hráčů. Můžete trošku víc vysvětlit, proč ten přihlášený uživatel v kontextu ještě toho cookie-less světa je tak důležitý téma a jak se na něj případně připravit? Jo, tak to není tak složitý, jako přihlášený uživatel, prostě my o něm máme ty data, víme, jaký obsah mu distribuovat, jo, zase všema platformama, prostě, včetně e-mailingu, včetně prostě nějakou těch dalších kanálů. A druhá, jaké reklamní sdělení mu můžu vlastně jako ukázat. No, to jako, řekněme, dvě základní, prostě dva základní jako parametry. Ještě bych tomu dodal jednu věc, kterou jako rád vždycky zmiňuji, protože si myslím, že je to hrozně důležitý. Když máte ty přihlášený uživatele, tak se jich můžete jednoduše zeptat, co je zajímá. Mm-hmm. A oni vám často rádi ten svůj názor a tu zpětnou vazbu vám často rádi dají. A to je vlastně ta nejcennější informace pro nějakou personalizaci a segmentaci, jakou můžete vůbec mít. Protože je to to, co si sám ten člověk řekl, že ho zajímá a chce a očekává od vás, abyste mu pak servírovali. Určitě téma výzkumu, další jako široký téma, samozřejmě, který jako, myslím, že jako řeší každý větší barák. Téma AI v kontextu médií. Já jsem se zeptal chatbota, co si myslí, že je zajímavé téma na to otevřít na konferenci s mediálním expertem. A odpověď AI byla, ať se zeptám na vývoj médií v kontextu metaverse. Budeme chodit do virtuální trafiky pro noviny, ať tam zprávy. No, nevím, jestli zrovna jako do metaverse. Nejsem se jako tou vizí úplně jako 100% jako jistý, ale jsem přesvědčený o tom, že jako prolínání toho jako reálního a virtuálního světa, že k tomu jako bude 100% jako docházet. Prostě to téma jako VR a AR jako je, budou vznikat prostě nový device a myslím si, že jako distribuce obsahu tam a monetizace obsahu tam samozřejmě jako probíhat bude. Připravený na to být musíme. Proto procházíte transformací a na všechno tohle to se připravujete. Znamená no, tak to, já si myslím, že to bude jako kontinuální, tak už jako, že vlastně jako to je možná i to poslední téma, jako, o kterém jsme se potom jako chtěli bavit, jako co vlastně ty mediální domy můžou předat jako těm jako ostatním segmentům, jo, tak je to přesně jako tohle, že vlastně jako dneska ta transformace už by měla prostě být nějakým způsobem jako kontinuální, jo. Je těžký. Samozřejmě je to prostě mindset, no. A když jste narazil na to téma, co média ještě dál můžou jiným biznisovým typům přinést, nebo v čem můžou inspirovat, tak napadá vás ještě něco dalšího, krom toho kontinuálního technologického vývoje a investice do technologií? Jo, napadá mě jako téma v rámci jako HR. Hodně se vlastně jako mluví v době po covidový o změně vlastně toho pracovního trhu. Jako hodně lidí prostě začne fungovat jako projektově. Myslím si, že v těch médiích tohle to vlastně už jako vzniká a funguje to tak. Jo. Znamená, se vrátím zpátky na začátek do těch malých úderných jednotek těch tvůrců, kteří se fokusují jako na nějakou svoji jako konkrétní cílovou skupinu, tak to je vlastně jako přesně ono. Jo. Znamená, je to potom o nějaký jako daleko větší flexibilitě celého toho vehiklu. Mm-hmm. Jo. Napadá vás ještě něco, co by si mohli i jiné segmenty odníst? Vím, že předtím jsme se bavili spolu o nějakém jako testování risk and failure, nebo
nevím, jak se jmenuje. Test and fail, no, test tak to fail. Je o tom obsahu, jo. Já si myslím, že prostě tam je to jako o datech a o tom, že prostě když jako něco nefunguje, tak to okamžitě zabijím, a naopak když něco funguje, tak to prostě jako rozvíjím, jo. Mm-hmm. A dělám to jako co nejrychleji, protože jako když to prostě nedělám rychle, tak na tom samozřejmě jako tratím, přijde nějaký jiný hráč, kdo tu pozornost získá. Aha. Nebát se zkoušet a nebát se toho, že neuspěju, poučit se z toho a jít dál. Určitě. Super, to byla hezká tečka. Moc krát vám děkuju, Dušane. Děkuju taky. Dušan Gajdoštík, Czech News Center. Děkujeme za pozornost.